Čau lidi, tady Dr. Who spolu s Lightem a Stalkerem, který ho můžete znát ať už ze stránek The Walking Dead a nebo z Leftka, kdy s náma točil, takže čau kluci. Nazdar. Nazdar. Dneska jsme měli trošku menší problémy, víme, že jste chtěli Leftko, jako já jsem byl i pro, všichni jsme byli pro, ale ten Steam, jak je dneska, pokud jste o tom četli, jak byl pod nějakým tím útokem nějakých hackerů, který to nějak zatížili, prostě mají v plánu to co nejvíc zatížit, aby to schodili, to je nepodstatný, no prostě mám problém s tímto Leftko spustit. Lightovi to šlo v pohodě, ale nám se Stalkem ne. Takže to je důvod, proč vidíte War Thunder na místo Leftka. No, prostě, jste, prostě jste noobové, jo, že to neumíte pustit. No. Takže tak, no, to je tolik do úvodu asi. Takže, Lajte, předávám slovo tobě. A děkuji, u mikrofonu se vám hlásí Light. No, jak vidíte... Lec Bratislava, Praha. Ty rošťáku. Takže, jak vidíte, ze Stalka jsme si vzali bombardéry, já mám britskýho. Teďka nevím, velik na dvojku tuším, tak ne, Wellington Mark 1C. Stalk už má... těžší krabičku, takovou prčí. No, takovou malinko brutálnější, no, B17, no, tak jako, co víc dodat, že jo. Hele, no. Pánové, já mám něco, co vy nemáte. A je to dvoubarevný kouř, černý od motoru a modrý aviatický. Tak to bych chtěl vidět, škoda, že k tobě nedoletím. Já mám zelený a Stalker má červený. To taky vypadá moc líbezně. Ještě chybí bílá a byli bychom v italských barvách. Hustý. Hele, kam to vlastně schodíme ty bomby? Já jim nevidím letiště. Koukus no letiště je tak, já nevím, zhruba kilometr před náma a asi tak 6 kilometrů pod náma. Ach bože. To by šlo. Koupujeme do vrtule, ať letíme malinko rychlejš, když on to furt zpomaluje, to je mrcha, tak je to líná. Doufám, že dneska stihneme dvě mise vědou, protože si otevřu toho Dorniera, tak ho chci provětrat trošku. Si provětrej, co potřebuješ. Já si spíš myslím, že za chvilku někdo provětrá nás dva. To je taky dost možný, tam už se blíží P63. Ale já jsem si žádný nový díry do letadla neobjednal, tyjo. Děkuju, nechci. A já už mám za sebou BF-109, sakra. Dobrý, já bych vám letěl na pomoc, ale hádám, že jste moc daleko. No, spíš vysoko. Tak daleko a vysoko, na tom se domluvíme, souhlasíš? Tak já už jsem právě byl sestřelen. Takže teď už jsi jenom daleko. Ano. Teď už jsem jenom mrtvej. Já už tady dostávám od kobry. No. Tak jo, no. Převzali jsme iniciativu. Ale vypadá, že jsme poškodili kousek základny, tak to je úspěch. Já jsem teda nepoškodil vůbec nic, já jsem poškodil jen tak sám sebe. Ty, já myslím, že jsi už byl poškozený před tím, než jsme začali točit. Ale pouze mentálně, teď už je i fyzicky. Je na tom chudák špatně. Od tebe to sedí, že jo, zrovna. Ale dneska nemůžu říct, že jsem tady neger. To je ono. Aj. To si nech do Leftka. Bouchlo mi palivo. Bouchlo ti palivo, no tak to je. To je docela blbý. Trošku to s těma dírama přehnali. Na to, že jsi se neobjednal. To teda. No, měli moc velký kanony na ty... Ne. Hele, mám tě zase vystřihnout a dát tam místo tebe Beethovena. No jinak lidi, asi jste si všimli, že neletím tentokrát za Helmuty alias Němce. Letím za Brity, protože ty mám trošku líp rozjetý. A dlouho jsem za ní neletěl. Takový zránce říše. Fuj! Ty švajne! Dobře, předvej divákům, jak děláš prase. Nikdo jiný neumí. Tak to bylo prvotřídní prase, to teda slyším poprvé od vás, jo? Ne, to slyšíš už po několikátý, akorát jsi to neuvědomil. Nedošlo ti, že to mohla být ironie? Tak.
Stálku, jestli chceš dodat tak nějaký zvířecí zvuk, prosím, projev svoje zvířecí pudy. Ne. Já nic neumím. Ne. V současné chvíli jste si mě objednal jenom na vítání. Takže žádný na standard, jako jo. Na farmu tě nedostanem, jo? Bavlnu si budete muset sezbírat sami. Tak to je škoda. A vypadá to, že jak? 9 je dole, pěkný. Krásné. Kolik mám se střelů? To je zlaté. Jenom 2. No, nějaký cíl, který bychom mohli třeba dohnat, co? Tam je nějaká FS-190. Jdeme po něm. Tak, další dole. Fakt, jole. Viewfighter asi střídal. No, ale jak si teďka letím, no, už jsem dole. Papa zopa. tak už po něm nejdu. Už mě ho někdo vyžral. Jaký keksus. Musíš to říct jako Honstr ve Vietkongu. Ratata kurva, ratata. Ratatatatatatata. Mě nějak kašle kanon. Někdo po tobě jde? Myslím, že jsou 3. Jinak pánové, ještě jsem se vás tak nějak nezeptal, jak se vůbec těšíte na tanky? Já se těším velice. Jelikož já mám tanky jako obecně rád. A World of Tanks mě značně zklamal. No, a ty já budu svoji účastí ve World of Tanks mlčet, protože jsem byl vlastně už jakoby na začátku, v roce 2009. No to já taky, od začátku co ta hra vlastně, co pustili Close Betu, tak jsem se do ní dostal a mám několik tanků už na desítce, s tím, že mám solidní náběh na to mít asi 8 kousků, mám 4 jako jo zatím, ale prostě už to hrát nebudu. Pěkný. No, máš pravdu, zklamal nás, protože, jak jistě víte, tak je to arkáda a ve War Thunderu bude možný hrát jak arkádu, tak i ty reální bitvy. A musím uznat, že ty reální bitvy, ty budou fakt skvělý. I když jako hodinu hrát v tanku a klepat se, jestli nepřilítne bomba od letadla na hlavu, tak to bude docela takový zajímavý pocit. No to bude, no. V každém případě, jak říkáš, určitě to bude mít dost do sebe. Takže já rozhodně se na to fakt těším a doufám, že to bude co nejdřív, no. Jsi těšený, až budeš klepat dřícky, jo? Jistě. Ty se netěšíš? Těším, já se těším, až si pořídím Gruberův tančík, takže to bude úplně nádherný. To je... Co on to vůbec měl? Nevím, nějaký průzkumný. Bylo, hlavně to nebyl tank jako takový, že to nemělo pásy. No, já se teda budu tou těžší cestou, vemu si pěkně tygra a budu se střelat šermany. Tak šermany. Určitě. Jako, rozjedu si Němce a rozjedu si Rusáky, protože ty mě zajímají nejvíc. Tady ty dvě národnosti, už jenom kvůli tomu, že Němcové Němci mají toho tygra a pantera a i stíhače, jak panter, jako to se mi taky velice líbí. Mělo by tě zajímat, jestli tak vlastně to budeš vědět, že jo, jak tygr, 250 mm pancíře vepředu a 128 mm kanon, to už je do značný míry podsvač tanku jako svině. To rozhodně. Na druhou stranu vem si takový sovětský ISU 152. Ano, jeho, zvěroboj. Jeho 152 mm kanon si myslím, že taky dokáže nadělat solidní bordel. Ano. To jako řidič německého tanku se budu určitě bát, abych na něj nenarazil. Protože to bude konečná. Pokud teda nebude nabíjet, tak to by bylo v pohodě.
Už jste skončili s poměřováním kanónů. No, já bych se taky vrátil zpátky k letadlům, protože přeci jenom ještě War Thunder jsou pořád jenom letadla. Nejsou, ono, když si zaplatíš nějaký prachy, tak tě dají do bety, dostaneš access k tomu, ale je to drahý, jak já se vidím, jak těsí. Já jsem 50 Eček. Ty vole. To radši využiju ten čas, než přijde jakoby oficiální pozvánka do Open Bety, tak využiju k tomu, abych našetřil co nejvíc peněz. To určitě jo, no. Tak ani jsem si nevšiml, kolik jsem dal nakonec se střelu, měl jsem jí docela dost. Vítězství je taše, hurá! Ale jako opravdu se na to těším, jak malej kluk, musím říct. A pět se střelů, to není zase tak špatný. Tak co jsme dostali? No, tak jsme dodělali. Nový povrch na Spitfireu 5B. Tak jo, Dornier je můj, pánové, hurá. Gratuluju. Gratulace. Já se odemknu asi hned dalšího. 217 je pomůčka 2. Jo, pojď ke mně, brouku. Takže... budeme přezkoumávat, nebo ušetříme čas a uděláme to až potom, že půjdeme na další misi? Já si myslím, že ušetříme čas. Já si taky myslím, že já dávám připraven a můžeme letět. Dobře, dobře, já si vezmu jenom toho Dorniera. Poletím hned s ním. Tak, jo, můžem, letíme. Protože takhle by vlastně diváci koukali blbě. Jo, jak já si tam rozděluju bodíky, že jo. Jo, to si odděláme offscreen, jako, to si řekneme hned dopředu. La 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 la. Jinak zítra můžete očekávat takový menší vlog, pokud se to povede. Proč to říkáš? Uvidíte. To mělo být překvapení. Já myslím, a třeba možná už dneska se nám povede rozjet letko. Třeba já myslím, to nějak víte. Já myslím, že překvapení mělo být to, že budu točit DayZ, ale tak nic, no. Jak provokuje, víš? To strašně provokuje. Beru bombarder. Ježíš, tak sorry. Jo. Já jsem jako hodně zvědavý, protože jak jistě víte, tak Arma 2 není zrovna nejvíc optimalizovaná hra na světě, jako třeba War Thunder. Ten je úžasný tím, že i když máte strašně starý počítač, nevýkonný, tak i ten dokáže prostě tu hru rozjet v nějakým plynulejším stádiu. To je prostě bravurní od těch tvůrců. A nějaká milenka mě píše na Facebook. To nás ale vůbec nezajímá. V každém případě musím souhlasit se Stalkem. Když jsem měl svoji grafickou kartu na reklamaci, dal jsem si sem takovou slaboučkou 54 50, tuším, že to byla. Což je prakticky karta určená pouze pro nějaký sledování videí a kancelářský práce. Tak tuhle tu hru rozjela na nějaký, sice ne vysoký detaily, ale rozjela to úplně v plynule, takže ta optimalizace je tady opravdu dost dobrá. Pánové, vidíte, v čem letím? Mně se to víc než líbí, to je prostě kráska, tohle letadlo. Jo, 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 to mám taky vlastně tři tyhle ty u Němců. Jako je to dobrý letadlo, ale jakoby do zatáček není zrovna obratný, když to řeknu tak. Mně přijde, že oproti třeba tomu, co jsem to měl předtím. BF-110? Myslím, no. Tak oproti tomu, že to je rozhodně obratnější. No. Asi jo. Když to rozjedeš na nějaký, jako na hodně vysokou rychlost, tak se to blbě otáčí, uvidíš sám. Ale je to dobrý letadlo, na přímej, na frontální útok je to. To je nekompromisní, to je jako, je to srovnatelný s Beaufighterem, že jo, to je vlastně nějaký heavy fighter. Ježišmarja, mám společnost, Jer 2. A to je bombardér, ten tě nevyruší. No, už jsem to po něm sypal. Ale je to nebezpečný, to si taky řeknu, nějakou informaci o něm. Jak je jistě známo, možná těm, co hrajou War Thunder často, tak Jer 2 je hodně nebezpečný ve velkém počtu. Protože nějak se těm tvůrcům, jestli to je úmyslně nebo já nevím, ale Jer prostě, když nalítne na základnu, tak je schopný dvouma náletama sundat celou základnu a vlastně tím ten protější tým vyhraje. A třeba já s B17, když schodím 6 tunových bomb, což je znatelně víc než u Jer, tak nepoškodím ani čtvrtku, takže to je zkrátka.
logika. Že by byl nějaký bug? No, doufám, že to vyřeší co nejdřív, protože jsem takhle prohrál už asi 10 her, možná víc. Tak jo, schazuju 10 bomb a už letěj. Takže, Stalku, ty budeš asi náš takovej technický zbraňový specialista, co v těchto videích? No, pár znalostí o těchto těch věcech mám. Prej pár, celou dobu mluví jenom on o tom, o tancích, o letadlech. Ale tak, zase mám mezery v tom, kde vy prvotřídně excelujete, tak to řeknu takhle. Jo, to je prosím tě, co? Já nevím, všechno kromě tanku a letadel. Aha. Takže máš taky díru mezi zubama? No. Jistě, ne, nemám. Tak budeš. Teď kdo se o to postará, jako ty osobně, jo? Já, on vezme majzlík. Jo, ale já nechci vypadat jako Get One Done Wolf. Ale o to přesně jde. Ach jo. Musím říct, že i přesto, že nehrajeme to, co jsme chtěli hrát, tak si myslím, že jsme se zatím skvěle zabavili, co vy na to, chlapci. To jako rozhodně souhlasím. Takže zase mám nabitek 10 bomb, letíme tam na tu základnu. Rovněž souhlasím a musím potvrdit i to, že ten Dornier je těžký jak prase. Při vysokých rychlostech a teď tu někdo po mně sype. No, jak ti říkal Stal. Naper to, lízni to. Tak ne, jak? Já to líznu za tebe. Chlapci, akorát si musíš dávat jakoby pozor na velký skupiny nepřátel, protože ten zadní střelec má strašně slabý kulometa. Každý stíhač, který by si ti pověsil zasadek, tak ty samozřejmě sundá. Hoří mi letadlo, jdu k zemi. Tak jim tak. Dobrý, jak jsem jim podkáncel stromy tady, paráda. To já jsem tak, ty bomby snad netrefil. Mě to nic nenapsalo, jak je to možný? To mi chceš říct, že se musím trefit přímo na baráky? No to nevím, jako když jo. Máš velký obsah pům, tak to je v pohodě. Základna poškozená, dobrý, už mi to připsalo něco. Hlídáš čas? Samozřejmě. V Nedru jsme to vůbec nehlídali, takže to bude delší. A jo. A je. FV 190 km ode mě. To nevypadá dobře. To se mi vůbec nelíbí. A už to do mě solí. Tak už vím, po kom půjde jako po druhým, až tě tam sundá. Ale já si s ním pohraju. Zadní gulomety, už to do mě solej. Už je ode mě 900 metrů. Už se přibližuje zase, to je prvý. Umři! Tak, já jsem hodil druhou várku, uvidíme, jestli co udělá. Já jsem rychle se toho scházel ty bomby, co mám. Třeba se trefím na to letiště, než spadnu, díky tady k tomu Lojzíkovi. Střelec bez vědomí, to je krásný, to jsem si vždycky přál. No. Ty máš tak líný pracanci, všichni tam chrápou za tím letadlem. Chcípnul mi jeden motor. Teda já jsem si všimnul, že když ti sundají střelce do bezvědomí, že snad se z toho bezvědomí už jakoby ani nedostane. Já teda mám bombardér skoro hodně vylepšený, co se týče posádky, ale nikdy jsem si nevšiml, jako že by se z toho nějak tam pamatoval. Já si taky myslím, že se z toho nedostane, no tak právě jsem byl sestřelen. Jediný co vím, tak znatelně se vylepšila odolnost jakoby pilota i střelců, když jsem vylepšil tu výdrž, že jakoby když prostě někdo po mně jde, tak to trvá docela dlouho, než mi je sundají. Mhm. Tak aspoň něco, no. Takže vzal jsem si Biofightera. Nějakých 8 raket na tom mám, tak je třeba by využijem. Zve mi tady telefon, proč? Asi po mně někdo to uží. No. To bude asi nějaký omyl, ne? No, já se to právě říkám. Ty jste parchanti oba dva. A
a je. Právě se mi lamekt. Přilepil jsem mi za zadek mě přátelsky, ale to tak, to jsem chtěl říct. Tak si tak nějak říkám, když mám na letounu Berwyn Express, jestli jsem si nespletl zemi. Ježíš, nechrochtej furt, tyjo. Já si nemůžu pomoct. To vidím. Help me. I need somebody. Tak pojďte si pro Nuta. Jakýho mamuta? Jakýho mamuta, nebo co? No, říkám toho mamutovi, ne? Tak ne. Mě zase asi hučí v uchu. Jo. Já mám děravý křídlo. Takže tříjí slepejma, jo, chci říct. Ježišmarja, ani jedna z těch 8 raket se netrefila. Jak říkám. Tak co to je? Aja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 j
mám tady jaký? Fečko. Po krvu, tím slovy přesně. Ajajajajajaj. To nevyberu. A je to. Krásně jsme si sedli na tu zem. To je zajímavý ještě. Vezmu si Spitfire 9. Kde seš? Ty jsi zase někde úplně pryč. No, já jsem tak nějak 6 kilometrů nahoře. Už tě vidím. A jenom 10,5 kilometrů ode mě. No, to je kousek. Já bych mu dal 20, ale on kill nestíhne, člověče. B17. Já ho zkusím nějak vysundat, doufám. Mi to povede. Já zkusím trapnej pokus toho, že bych třeba vyšplhal k tobě a zkusil ho sundat. Ne, napínavý souboj, já už s jedním motorem dole, druhý právě vypad. Tak máš ještě dva, je dobrý. No. A to vypadá dobře, kdybych ho třeba sundal. Kritický poškození, jo, hezky. Jo, ale už se mi přehřívá motor. A ještě tam letí jak sedmička. Já, vypad mu motor. Houby, hezky, gratulace. Jo. Lítali jste někdy křídlem kolmo k zemi? Jo. Já jsem to teď právě zkoušel několik kilometrů. Já jsem koukal, že jsi sednul na zem tak trošku nechtěně, víš? No. Bohužel to letadlo se mi rád teďka vůbec ovládá, tak to je skvělý. Takže to je stejně jako kdyby tě sestřelil, víš? Ale tak. Může se kochat nad krásným poškozeným bombardérem. Tak to je nádhera. Kde pak je? To je Prevít. A už se za mě chce pověsit, tak tomu nevyjde. Jo, on už má to Bčko, jo. Ale... Ještě, že to je tak neobratný. Aha, on nemá motor. Kde je? Teď už stejně nemá. Vypadá to na to, že jsme utrpěli podrážku, co? Sakra. Teď už stejně nemá cenu ani skákat z toho bombardéru, když už je konec. To už asi ne, no. No, tak jsem zase ukázal dvakrát pěkně, jak umím přistát na zemi ve velké rychlosti. Mně povídej. To je určitě velice zajímavá... Zajímavá... záležitost v té hře. Pojď. Co to je? B7A2? To neznám. Není to něco japonskýho? Tak jo, podrážka je naše. Jo, to jsou japonský letadla. Japka jo. To jsou strašný letadla. Stíháme ještě misi? Já si myslím, že bychom mohli, máme nějaký 22 minut teďka. Tak na Wellingtonu se nám vyrobili nějaký gulomety. To je dobrý. A jdeme zkoumat další bomby, ať máme trošku větší kalibr. Jsme ready? Ačkej. Já si jak přemýšlím, jestli si mám na B17 vyzkoumat
teda blbnu vyskoumat, koupit nový povrch. Třeba se to vyplatí. Jak je možný, že mám na posádce level 90 u Dorniera, když jsem s ním letěl jenom jednou? To nechápu. Protože ta posádka si převádí zkušenosti a ten, ty body, kterým rozdělí z minulých letadel, víš? Mhm. Nebo by si chtěl jako u každého letadla začínat od nuly? No, čekal bych to, když je to nový. A, tak jako můžeš si tam dát novou posádku, nikdo ti to ne, v tom nebrání, ale je to blbost. No. Tak jo, ich bin ready. Dobře. No tak nezdržujte. I am ready to. Jo. Já si zatím naleju svůj super kyselý čaj. Co ty to máš za chutě, to se pořád ptám. Zvláštní, speciální. No, já bych to viděl zase na bombardér. A jo, to určitě jako jo. Ale jako nemusíš, viď? Já bych se nám udržel nějak pospolu. Ale jo, beru stíhače, hele. Biju fightera pro začátek, takže těžkýho stíhače, abych to upřesnil. Já si jen si vemu toho. Jak se jmenuje, Korzára. Jak říkám, já bych to hlavně viděl, že se budeme držet víc pospolu, protože na mě úplně kašlete. No tak, ty si nic jiného nezasloužíš. Máš si zjít jaký bombardéra? A máš jo, to? Nemám. Ne, to teda máš. Nemám. Co vyskoumej. Tak proč nejseš jako jedna menšina? Nemáme, ale hned zítra budeme mít. Protože to už je... To už je tvoje role, bejt tu menšinou. Ach jo. Čím jsem si zasloužil tuhle tu roli? Hrál jsi za kouče. Příště si tomu bělocha a budeš mít černocha, ty ať víš, jaký je to pocit. To se nestane. Musíme si zahrát za leteckou artilérii. Na 4 km jsme poslali 8 raket, ale jo, hele. Protiletadlový kanon jsme sundali na 4 kiláky, tak to je pěkný. Pěkný. Já teda trošku zvednu nahoru, protože nechci, aby někdo mě sundal z vrchu. Uvidíme, jak mi to bude patný. Tak a rychle pryč, protože jsme se dostali příliš hluboko k nepřátelskému území. Ej. A jsem tady sám. Úplně sám a zrovna to do mě sypou a takovým způsobem, že asi umřem. No, mě taky trošku teďka rozebrali. Hilfe. Teda spíš help me, hraju za Brity. Thunderbolt do mě jde, ty jo. Au, nech mě. Já ti nic neudělal. Ne, pokud jdeš. Já jdu po něm, neboj. No. Já se nebojím, já mám jenom strach. Ty jo, půlka letadla černá. Tak už celá. Už mi funguje vlastně jenom pravý motor. Tak už žádný motor, dobře. Pravá klapka a směrovka. Křídlo pryč. Tak už mi nefunguje nic. Vyskoč. Vyskočili jsme. A máme sundaný dvě pozemní jednotky, tak aspoň že tak. Tak vezmeme si Spitfire. Spitfire F. MK9. Jo. Já jsem si vzal Thunderbolta s 12, teda s 8 kilometama, ráže 50. Tak to asi dokáže udělat solidní díry. No. A je to vykompenzovaný tím, že to letadlo se vůbec neumí nějak jakože obratně otáčet, takže prostě jenom na ty frontální útoky nebo na ty překvapivý. Aha. A jinak je to jak... Takže typický stíhání s tímhletím letadlem asi moc nepřipadá v úvahu, jo? No, to moc ne. To spíš na pozemní cíl, protože to může obsahovat až kolik 10 raket a ještě asi 500-kilový bomby, takže si myslím, že docela výkonná výbavička. Tak to je solidní, pěkně to tam do ní sypeš. Tamhle vidím nějakýho Messerschmitta 410, jak se za ním hezky kouří. Mám společnost. Ale teď už se z něho to, teď už ji hoří, tak. A teď už není. No a mě si právě zestřelil, no. Tebe? No, mě. A jo. Jak to já to dělám, dík.
Tak to se omlouvám, no. To jsem fakt jako nechtěl. Jasně, tak ti tak věřím. Hele, doktor do mě narazil, ty jsi mě sestřelil, tak... Co se mi to povedlo? Ty mě ustřelili křídlo, poslal jsem to na jejich runway. Stanku, já to řeknu, hele, my jsme tě po svým, vlastně svým způsobem pokřtili a přivítali mezi námi. No, to jsem taky tak nějak o tom přemýšlel, že to byl nějaký křest ohněm tohleto. No nic, hoši, máme už zase odtočený ten čas, co jsme si k tomu tak nějak přidělili. Tudíž, bohužel uprostřed bitvy, ale musíme, se s vámi opět loučíme a sledujte nás i nadále. Tak zdar. Ahoj. Budeme se na vás těšit. Čau, vás.